večer, dámy a pánové, vítejte na v pořadí 36. semináři Unie grafického designu. Moje jméno je Jan Typman a budu dneska ten seminář moderovat, nebo spíš tady budu pobíhat asi s mikrofonem. Dnešního přednášejícího není potřeba představovat, protože ho všichni znáte ze záznamů. Filip Blažek je obvykle na této pozici moderátora, takže je na záznamech úplně nejčastěji. A tímto předávám slovo Filipovi Blažkovi a přivítejte ho, prosím. Dobrý večer. Já se omlouvám, že budu mluvit potichu, snad to bude slyšet. Já jsem včera ochraptil a ještě včera v noci jsem myslel, že to musíme zrušit, protože jsem úplně přišel o hlas. A dneska mi v lékárně ráno dali nějaký tabletky, které mě dali docela do pořádku, tak se omlouvám za svoji hlasovou indispozici. Já se ve studiu Designy, které jsem založil v roce 2002, věnuju hodně časopisům, novinám a knížkám. To jsou práce, které nás nesmírně baví. A baví nás jak z té estetické stránky, grafická úprava těch tiskovin, tak docela rádi sázíme věci ve studiu. Pro nás je to taková odpočinková, téměř až zábava. Prostě si s velkou chutí všichni vysádíme nějakou knížku a tím, že to děláme už skoro 21 let, aspoň já, tak jsme získali určité zkušenosti a určité know-how, o které se částečně s vámi dnes podělím, protože pochopitelně nejsem schopen během hodiny a půl sdělit vám to, co jsem se naučil za 20 let. Nicméně pokusím se vám aspoň trošku přiblížit některé funkce InDesignu, které nám výrazně zrychlují práci a které, když se správně použijí, tak dokážou řadu nudných a opakujících se kroků výrazně zefektivizovat a zároveň vám ukážu i určité další možnosti rozšíření InDesignu o skripty nebo jakési pluginy, které za vás mohou odvést zase tu nudnou práci, která jinak se musí dělat ručně. To, co vidíte na tom snímku, to je jenom malá část knihovny knížek, kterou jsme v našem studiu graficky upravili a vysázeli. A teď už půjdu rovnou na věc. Já jsem tady promítal URL z Dropboxu, kde si můžete stáhnout pár věcí, o kterých dneska budu mluvit a možná i na základě nějaký diskuse tam něco během dnešního večera přidám, abyste si mohli stáhnout to, o čem budu mluvit a vyzkoušet na vlastních počítačích. Já vám budu dnešní den nebo dnešní večer prezentovat práci v InDesignu CC. Nemám proto žádný rozumný důvod. Jediný důvod je, že prostě na tomhle počítači mám zrovna nainstalovanou tuhle verzi, protože jsem v nějakém programu od Adobe, kde mohu testovat jejich programy a oni mi umožňují zkoušet ty nejnovější verze, takže budu používat CC. Nicméně moje standardní pracovní prostředí je počítač Windows s InDesignem CS6, to znamená, některé ty věci jsou tady trošičku jinak, než jsem zvyklý a možná, když budu někdy tápat, je to proto, že ty verze se trošku liší. Další věc, která mě teda pěkně vyděsila, když jsem se včera večer připravoval na ten dnešní den a chtěl jsem načíst do InDesignu CC na Macintoshi nějaké texty z Wordu, tak jsem zjistil, že mi to vždycky ty texty načte blbě. Kurzívy byly úplně zmíchaný, tučný kurzívy úplně vypadly. Prostě jsem za žádnou cenu nedostal do InDesignu CC na Macintoshi text z Wordu korektně v pořádku. Ať jsem dělal, co jsem dělal, zkoušel jsem nejrůznější ukládání do RTF, do jiný verze dokumentu pro Word, docx, doc, nic, prostě nic nefungovalo. Přišel jsem ráno do práce a na PCčku jsem ten stejný dokument bez problému načet do InDesignu CS6 pod Windows. Takže někde je chyba, nevím kde. Já vám nejdřív ukážu pár věcí, které považuji za docela praktický, když používáte InDesign. Možná to sami znáte, možná ne. Když jste v situaci, že máte otevřený program, ale nemáte otevřený žádný dokument, můžete si přenastavit řadu hodnot, které pak budou pro ten program defaultní. To znamená, obtěžuje-li vás defaultní písmo, můžete si ho změnit na něco, co je vašemu srdci bližší a můžete spustit InDesign a mít jako defaultní písmo jakýkoliv font, který máte zrovna nainstalovaný v počítači. To znamená, že
nemusíte tam mít ten Minion, ale můžete tam mít prostě třeba Gill Sans. Je to na vás. Co můžete si nastavit samozřejmě i vlastní parametry pro znaky, odstavce, ten defaultní odstavec, který se vám, nebo ten základní styl, který se vám otevře, můžete měnit v odstavcových stylech, to znamená i ten parametr toho základního textu, se kterým pracujete, když otevřete InDesign, si můžete změnit tím, že při vypnutém dokumentu poklepete na základní odstavec a změníte si ty parametry základního odstavce, to znamená, že když začnete pracovat s novým dokumentem, tak už tam může být písmo, který máte radši. A můžou tam být třeba nastavení typu číslic, který máte radši. Máte-li radši defaultně skákací číslice, můžete si je rovnou nastavit proporcionální mínuskové jako defaultní číslice pro všechny nové dokumenty. Já to říkám proto, že my ve studiu jsme se naučili, ne ještě všichni, ale někteří z nás, striktně používat přednastavený některý znakový styly. To znamená, že vždycky, když otevřeme nový dokument, tak automaticky máme znakový styl připravený bold, italic, malý kapitálky a vše na malý kapitálky. To nám umožňuje, jak později uvidíte, velmi efektivně aplikovat tyhle znakový styly na libovolný načtený text z Wordu a nemůže se nám a nestane se nám nikdy v průběhu práce, že by nám v uvozovkách zmizely kurzívy nebo zmizelo tučný písmo, což mnozí z vás možná znáte, že prostě během té práce experimentujete s písmy a potom zjistíte, že všechny kurzívy jsou fuč. Honzo, je tady dotaz, jestli můžeš s mikrofonem? No, už tam běžím. Já jsem zapomněl říct, dejte se klidně v průběhu, jo? Já to budu takhle obíhat. Moja otázka znie, existuje nějaká rychlá možnost, jako to, toto dobré nastavení rozdistribuovat na další počítače? Teda na další InDesigny, alebo to třeba urobiť vysloveně? Já si myslím, že ano, v případě, že si toto nastavíte a vytvoříte nový dokument, tak ten nový dokument, který jsem teďka vytvořil, převzal ty parametry, které jsme vytvořili. Tudíž importem znakových stylů, objektových stylů a podobně vlastně dokážete to velice snadno rozdistribuovat. A další věc, která ještě souvisí s tímto, která mi hodně vadí, InDesign v defaultním nastavení nemá spadávku, což považuji za úplnou největší hloupost, jaká může být, protože všichni v tom děláme věci pro tisk. A pakliže si nainstalujeme novou verzi InDesignu čistě, protože nám třeba ta předchozí verze spadla, tak pak se velmi často stává, že pošleme dokument do tiskárny bez padávky. Přitom stačí si tady defaultně nastavit v parametrech dokumentu nějakou spadávku, třeba 3 mm, ale musíte si to uložit jako tu defaultní verzi, jako ten výchozí dokument. Jinak to budete dělat znova a znova a znova. Já to třeba v téhle instalaci nemám, protože ten InDesign vlastně nepoužívám k reálné práci, mám ho tady jenom na nějaké zkoušení a experimentování. Já si vytvořím nějaký špígl pro dokument, který budu teďka načítat. Použiju poměrně velkorysý špígl a načtu si text do tohoto dokumentu. Já jsem si tady pro vás připravil nějaký zdrojový text ve Wordu. Možná to znáte, možná ne, když při importu textu, když jednou kliknete, tak se vám načte jenom jeden textový rámeček, ale v případě, že importujete poměrně dlouhý text, tak je praktičtější načít všechno najednou, což se dělá se shiftem. Možná to není úplně patrný, ale v růžku se mění ikona toho vkládacího kurzoru nebo té vkládací ikony a je tam taková plynulá šipka, která znamená, že se vám ten text načte na všechny stránky nebo na tolik stránek, kolik je prostě potřeba. Tento text není úplně typický, jaký pravděpodobně dostanete od klienta, protože tento text jsem připravoval já a připravoval jsem ho pečlivě. Málo kdy se nám stává, že nám zákazníci dodají text tak, že nadpis nejvyšší kategorie má opravdu odstavcový styl již z Wordu nadpis 1, nadpis druhé kategorie, nadpis 2, nadpis třetího řádu, nadpis 3 a tak dál. A s tím, že tady není tuna nejrůznějších odstavcových stylů, které zbydou z toho Wordu, jak ten autor různě třeba kompiluje text z různých zdrojů. Je tady vepředu ještě několik míst, pokud si chcete sednout, tady vidím minimálně 4 prázdné židle vepředu. Honzo. My v takové situaci ve studiu, když načteme text do InDesignu, tak
obvykle jako první věc, kterou uděláme, je, že spustíme náš čistící skript. Já jsem se už několikrát v rámci těchto seminářů s veřejností o tento náš čistící skript podělil, ale opět je ke stažení na té adrese, kterou jsem tady na začátku semináře promítal. Je to bit.ly/seminar.ugd a skripty v InDesignu najdete, tuším, že v pomůckách. Já si je tady rovnou uložím do okna, abych je měl k dispozici, protože si jim dneska asi budu věnovat. A my jsme si ve studiu vytvořili skript na základě standardního nástroje, který je k dispozici v InDesignu, který se jmenuje Fine Change by List. My jsme si akorát výrazně a významně modifikovali ten nástroj k našemu obrazu. A ten princip spočívá v tom, že když na ten text poklepeme a spustíme ho, teďka došlo k nějaký chybě. Pardon, já jsem ho asi špatně nainstaloval, dejte mi prosím chvilku. Aha, mně se zřejmě neskopírovala celá ta věc, ale skopírovala se mi tam jen odkaz na ten soubor. To je ale nepříjemné zjištění. V tom případě já tuhle část asi budu muset přeskočit a ukážu vám to časem nebo na závěr nebo jako takový bonus nakonec, protože si ten skript budete moct odníst, co všechno dělá. Nicméně já využiju skriptu jiného. Existuje nástroj, který, nebo ukážu vám skript jiný, který dělá něco podobného. Aha, a ten není kompatibilní s mojí verzí InDesignu. Bohužel, škoda. Nicméně pro vaši informace existuje nástroj, který se jmenuje Typoscript. Je to český produkt. A tady vidíte webovou stránku typoscript.cz. A je to podobná věc jako ten můj skript. Je to nástroj, který vám umožňuje vyčistit text od nejčastějších chyb, to znamená, že vám ten text, že vám v tom textu odstraní dvě mezery za sebou, že vám v tom textu odstraní mezery třeba mezi závorkou a textem, že vám v tom textu zamění spojovníky za pomlčky tam, kde mají být v intervalech, že vám ten text zruší čtyři tečky a místo nich tam dá správně tři tečky. Ten seznam těch oprav, já jsem si tady dokonce připravil na takovou ukázku, jak to funguje na příkladu čištění textu. Toto jsou všechno věci, které ten můj skript čistí. Bohužel vám to nemůžu v této chvíli předvíst živě, ale předvedu vám to snad nakonec. To znamená, nejrůznější typy mezer dokáže sjednotit na základní mezeru, protože velmi často se z Wordu stává, že tam dostanete mix pevných mezer a normálních mezer. Prostě jak ten člověk píše a kombinuje a přesouvá slova, tak tam zbývají různé mezery. Ta moje verze skriptu je jazykově senzitivní, to znamená, že aplikujete-li na text v češtině, tak aplikuje pevnou mezeru mezi jednoznakovými spojkami, předložkami a slovy pouze na ta slova, která v češtině existují. To znamená, že v Praze s dvojitém V ten český skript nefunguje, ale v polštině funguje správně a v ruštině funguje taky správně. Ale musíte mít v InDesignu, pak když ten text označím, správně zvolený jazyk, to znamená, ten jazyk musí být ruský, polský a tak podobně. Dokáže opravit intervaly v letopočtech a jiné typy intervalů, ať už to píšete se spojovníkem nebo nějakým podivným způsobem s mezerou nebo s mezerami kolem pomlčky, všechno sjednotí na správný způsob psaní, totéž co se týká dat. Smaže vám mezery kolem uvozovek, zruší čtyři tečky tam, kde by měly být jenom tři, obrátí správně apostrofy. Opět senzitivně, protože tento tvar se také může vyskytovat. Toto je koncová jednoduchá uvozovka v češtině. To znamená, že ten skript nezaměňuje automaticky všechny koncové jednoduché uvozovky na apostrofy, ale kontextově. Pak, když to najde v kontextu anglického genitivu nebo francouzské předložky d apostrof, tak tam se to opraví správně. Vkládá to správné zúžené mezery do takových těch dodatků u firem. Pevné mezery
u křestních jmen spojuje s příjmením, spojuje římské číslice se jmény panovníků, vkládá mezery u řadových číslic, tam nechybí, u metrů čtverečních a krychlových to vytváří horní indexy a u krát tam vkládá správný matematický znamínko krát. To jsou příklady, ale co je pro mě důležitý, a bohužel vám to teďka v tuhle chvíli nemůžu předvíst, že zároveň aplikuje ty základní znakový styly na ten text. To znamená, že kurzíva podle do seznamu znakových stylů je automaticky na ní aplikován znakový styl italic, na tučné písmo automaticky znakový styl bold a na tučnou kurzívu automaticky znakový styl bold italic. Já se vrátím k tomu svému původnímu dokumentu a předvedu vám, jakým způsobem my zpracováváme takovou sazbu v našem studiu. Především si nejdřív nastavíme, nebo většinou je to nějaká edice, nebo už jako máme odhad na velikosti písem, to znamená, máme nějakou představu, jak ta knížka asi bude velká, asi jak bude vypadat, takže se vlastně rovnou pustíme do nějakého experimentování s tou sazbou. Nicméně třeba na kousku té sazby, ale pakliže už to máme jasně definovaný a víme, jaká bude ta velikost, tak můžeme začít vytvářet odstavcové styly a postupně aplikovat. Poté se dostanu k dalším věcem, jako je třeba nastavení řádkového prokladu a podobných věcí. V těch odstavcových stylech v tomto případě mně se podařilo, že se načetli, jak jsem vám ukazoval z InDesign, z Wordu, jenom skutečně 5 základních stylů. To znamená, já budu mít tu situaci jednodušší. Já nikdy nepoužívám ty načtený z Wordu, které jsou označený takovýmhle ikonkou nějakého disku s šipkou, ale vždycky si vytvářím nový. A buď vytvářím hierarchii stylů tak, že od toho hlavního odvozuju ty menší a v některých případech to dělám opačně, že vlastně od textu odvozuju mezititulek, od mezititulku nějaký větší titulek a od většího titulku ten hlavní titulek. Samozřejmě záleží na grafické úpravě, někdy jsou to úplně samostatné grafické elementy, takže se odlišují poměrně zásadně. V tomto případě já to odliším od toho hlavního. Já jsem si poslední dobou říkal, že bychom se mohli ve studiu shodnout na tom, že budeme používat takové ty webové nebo XML názvy odstavců, protože za chvilku uvidíte ten smysl, že bychom hlavnímu nadpisu dávali nějakou předponu H1 a pak už vlastně nebude záležet na tom, jak se ten nadpis bude jmenovat, protože tím, že nás je ve studiu víc, tak samozřejmě se občas stane, že každý má nějaký svůj rukopis. Takže já to použiju jako H1 nadpis 1. Bude odvozen bez odstavcového stylu a já mu teďka přidělím nějaký bezvýznamný styl, aby jsme se v tom vůbec vyznali, tak vytvoříme nějakou jasnou hierarchii 18-bodové kalibry. Ovšem aplikoval jsem to na špatný styl, ten nechám normální, aplikuju to tady na toto základní. Akorát nechci bold italic, protože teďka nevím, proč tam mám bold italic. Jo, já jsem si tam asi omylem neoznačil nějaký znakový styl, děkuju. To znamená, máme tady styl H1 a budu-li teďka chtít vytvořit styl H2, já mohu ho vytvořit tak, že si vyrobím kopii stylu H2 a odvodím ten styl H2, nebo ten druhý nadpis, z toho stylu H1. To znamená, že mi převezme veškeré parametry toho stylu hlavního a já mu teďka přidělím, řekněme, nějaké menší písmo, aby to bylo patrné, že se jedná o jiný nadpis. Pokud někdo z vás dělá elektronické knížky nebo publikuje, nebo se chystá, nebo plánuje v budoucnu pracovat s nějakými tagovanými dokumenty typu elektronické knížky, jako je EPUB nebo nějaké archiválie pro PDF, tak InDesign má funkci, která se týká odstavcového stylu, která se jmenuje exportovat tagy, která právě umožňuje a významně usnadňuje přiřazování té hierarchie titulků i pro ty elektronické publikace. My jsme to dřív nedělali, protože jsme elektronické knížky v zásadě nedělali, nikdo to po nás nechtěl, teď se na to přecházíme, to znamená, že automaticky vždycky u těch nadpisů rovnou definujeme úroveň nadpisu pro případný budoucí export, abychom to už prostě nemuseli dělat nikdy znova. To znamená, v tomto případě u nadpisu H2 já rovnou nastavím pro EPUB úroveň nadpisu H2 a pro PDF pro jistotu taky, prostě kdyby se nám to někdy hodilo. Teď to schválně se vrátím k tomu nadpisu H1
a opravím tam úroveň toho nadpisu na H1. Máme tady třetí úroveň nadpisu. Zase si vytvořím kopii nadpisu H2. Odvodím, a teďka záleží na vás, jestli budete chtít odvozovat ten design z nadpisu 1 nebo z nadpisu 2. Já tu hierarchii nechám postupnou, to znamená, že to odvodím z nadpisu 2. Vytvořím třetí úroveň a tím asi už končím, ať vás věcma, které jsou v celku už jasný, nezdržuju. Máme H3 a máme H3. Tím pádem máme tady tři úrovně nadpisů. Ten důvod, proč ty nadpisy od sebe odvozuji, je jednoduchý. Podle k nadpisu H1 a rozhodnu se, že se mi nelíbí písmo, který jsem použil, to je kalibry, a budu chtít použít nějaký jiný písmo, a třeba patkový, tak změnou toho nadpisu, který definuje i ty ostatní, od kterého jsou všechny odvozený, se mi logicky v té struktuře změní i ty ostatní nadpisy. Já jsem tady u té H3 vlastně nechal stejný design jako u té H2, což si všímám až teď, takže já můžu dát tady místo třeba boldu základní písmo, aby ten rozdíl byl patrný, aby ta struktura toho dokumentu byla jasná. Já si teďka rychle ještě vytvořím nějaké dva odstavce. Většinou nejčastější způsob práce u nás ve studiu, že máme dva typy základního textového odstavce. Jeden je bez odsazení a jeden je s odstavcovou zarážkou. To jsou ty nejčastější textové odstavce, které potřebujete, ať už sázíte časopis nebo knížku. Já si vyrobím tedy nový odstavec. Říkal jsem si, že, ale zatím jsme se o tom ve studiu nebavili, že by mohl začínat písmenem P, protože to je právě ten tag v těch HTML knížkách nebo v tom exportu EPUBu, který značí, že se jedná o obyčejný textový odstavec. Napíšu mu, že to je třeba text bez odsazení, a definuju si nějaké písmo, nechám tam třeba kalibry, dám mu 10 bodů. Tady samozřejmě teď můžete nastavit všechny ty parametry, které vás zajímají, to znamená zarovnání toho odstavce a podobně. Tím já se teďka nijak trápit nebudu. Vytvořím vcelku banální textový odstavec. Obávám se, že tady je vypnuté dělení slov, protože se to načetlo z Wordu. Funkce, kterou mám rád v InDesignu, která mě velmi usnadňuje práci, spočívá v tom, že když někdy změníte nějaký parametr přímo v tom odstavci, který už má přiřazený odstavcový styl, tak nemusíte jít znovu editovat ten styl, protože kdyby ho znovu aplikoval a editoval, tak se mi ta změna vrátí. Když teď, jak jsem zapnul to dělení slov, já teď nevím, jak se dělá krok dopředu tady v tomhle tom, já to udělám asi znova, protože si to nepamatuju. Dělit slova, tak já můžu tady funkci předefinovat styl, vlastně aplikovat ty mé změny na ten konkrétní text zpátky do toho odstavcového stylu, což je věc, kterou používám velmi často, protože pro mě je mnohem jaksi příjemnější pracovat vizuálně, to znamená sledovat, co ten odstavec dělá, a pak to aplikovat formálně na ten odstavcový styl a ne opačně, protože nemám v hlavě přesné parametry. My máme teď tady ten text bez odsazení, to je ten základní, a já si od ní vytvořím ještě kopii, kterou pojmenuji text s odsazením. Já to pojmenovávám schválně takhle jasně, aby vám bylo přesně srozumitelné, co dělám. Tady je docela důležitá funkce. Tady jsem ještě zapomněl přiřadit těm odstavcovým textovým atribut P, což je právě ten základní text. A neudělal jsem ještě jednu věc. My máme teďka text bez odsazení a já chci v případě odvodíme ho bez odstavcového stylu, to znamená, že ty definice je načisto, že mi do toho nevstupuje žádný jiný zdrojový text. A co je ale důležitá, je polonka následující styl, jak za chvilku uvidíte, která výrazně usnadňuje práci, pokud se dobře používá. Po textu bez odsazení, to je ten základní text, to je ten odstavec, který používáme třeba po nadpisu nebo na začátku stránky, bude následovat text s odsazením vždycky, protože to je další odstavec, který bude mít odstavcovou zarážku. Takže já to tady někde předvedu. První text bude bez odsazení, další odstavce v téže sekci nebo v témže článečku budou již s odsazením. Já to odsazení nemám definované, to znamená, že můžu teď nastavit odsazení prvního řádku. Dám tam nějakou hodnotu, která bude viditelná, a zase popracuji vizuálně a aplikuju to pomocí předefinovat styl na všechny ty ostatní odstavce. Co se mi ještě teď v tuhle chvíli zásadně nelíbí, je, že nad tím odstavcem druhé úrovně
je malá mezera a pod ním velká mezera. To znamená, já teďka pro názornost ten nadpis 3 trošku ještě upravím, dám mezera za s menším za odstavcem a naopak dám větší mezeru třeba před tímto typem odstavce, aby to bylo takové kultivovanější. Teď, když se podíváte na ten text, co tady mám, tak si můžete všimnout, že tady mám víc odstavců, které mají tu úroveň původního nadpisu 3 z Wordu, ale já už mám nastavený ten vlastní styl. Není nic jednoduššího, než smazat ten styl z Wordu a aplikovat místo něj ten můj definovaný nadpis 3. Tímto způsobem jsem se zbavil toho balastu z Wordu a mám tam pouze čistý svůj odstavec číslo 2. Stejným způsobem samozřejmě můžu smazat i nadpis 4, nadpis 1 a podobně. A tady máme nadpis 1, můžu ho smazat, dáme mu úroveň H1 a nadpis 2 a dáme jí úroveň H2, nebo ten můj připravený nadpis H2. Tímto způsobem jsem si vyčistil několik prvních, nebo první dvě sekce toho dokumentu, ale pokračuju dál už bez úprav. A teďka přichází důvod, proč jsem aplikoval ty následující styly. Ten smysl, nebo ten důvod spočívá v tom, že když aplikuju na celý od jednoho nadpisu k dalšímu nadpisu. Tady mám nadpis hned na začátku té další stránky. To znamená, když tady u té pomlčky označím všechny tři odstavce a aplikuju text bez odsazení, ale kontextovou nabídkou, to znamená s pravým tlačítkem nebo s kontrolem, vyberu aplikovat text bez odsazení, pak následující styl a on mi aplikuje na první odstavec text bez odsazení a pak už mi aplikuje ten následující styl, který mám vybraný, který mám předdefinovaný pro ten první odstavec. Takže tímto způsobem já nemusím mít odstavec po odstavci, ale vlastně můžu aplikovat celou tu sekvenci, která nemusí mít jenom dva odstavce, jako to mám já. Ta může být mnohem složitější. Svým způsobem já můžu definovat i nějaký nadpis, to znamená nadpis 4, který jsme ještě nedělali. Vytvořím si nový styl. Bude to nadpis H4, ale pojmenuju si ho raději mezi titulek. Bude designově, graficky odvozen z textu bez odsazení, ale bude mít tučné písmo, aby nebyl tak nápadný. Ale co je důležité, kromě teda přiřazení správných těch exportních tagů, pokud vůbec někdy budu dělat elektronické knížky, je důležité, abyste, omlouvám se za špatné kliknutí, abych tady měl napsáno, že následující styl bude text bez odsazení. To znamená, že když teďka aplikuji tento styl, na, je to možná zbytečně krátké. Já teď zkusím vytvořit takový fiktivní blok více odstavců, aby bylo patrné, co myslím. To znamená, označím celý tento blok a aplikuju na ten, omlouvám, jo, je to správně, a aplikuju nadpis, který se jmenuje H4 mezi titulek, ale opět s tou funkcí mezi titulek pak následující styl. To znamená, on aplikuje mezi titulek na první vybraný odstavec, pak dá ten bez odsazení a pak dá ten odsazený. Bohužel jsem se nesetkal, když jsem hledal na internetu s nějakým skriptem, který by dokázal tohle dělat chytře a dokázal by to aplikovat mezi odstavci, protože pak by vlastně stačilo v tom dokumentu, který mám teďka poměrně dobře připravený, říct, vždycky po odstavci začni odstavcem, který nemá odstavcovou zarážku a aplikuj to tak dlouho, dokud nenarazíš na mezi titulek nebo nadpis a pak pokračuj znova a taková knížka by byla vlastně vysázená sama a hned. Takový skript není složité napsat. Já bohužel nejsem programátor. Našel jsem něco podobného, akorát, že to není až takhle chytré, takže pro tu moji práci to bohužel nefunguje, ale dokonce uvažuji o tom, že pokud se najde nějaký programátor, že bych si vlastně tohle nechal objednat, protože to složité nemůže. Nemůže být moc složité. Bohužel nastala situace, nebo může nastat situace, a tady vidíte kurzívu a tady vidíte nějakou kurzívu. A může nastat situace, kdy budete experimentovat s písmy, že na to aplikujete třeba Minion. Sakra, to je jiný font. Minion.
A aplikujete na to rovnou tučné písmo, prostě třeba omylem, experiment, zkoušíte v časopisecké sazbě možné všechno, hledáte různá zajímavá písma, zkusíte úplně jiné písmo, zkusíte třeba Myriad, nelíbí se vám to. Jenže v tuhle chvíli jste přišli o všechny kurzívy. Pokud jste si třeba ten dokument uložili a nemáte možnost udělat undo, jako mám teďka já. Proto my, jak jsem říkal na začátku v tom našem skriptu, používáme funkci, která nám aplikuje tučné písmo na všechny, tučný znakový styl na všechny výskyty tučného písma, kurzivy na všechny výskyty kurzivy a podobně. V zásadě to funguje takovým způsobem, že dáme vyhledávání. Ve vyhledávání budu hledat pouze formát, nikoli konkrétní slovo a budu hledat znakový, teda budu hledat řez písma, budu hledat bold. A aplikuju veškeré výskyty tak, že se na ten vyhledaný výraz aplikuje znakový styl bold. To znamená, když dám teďka nahradit vše, tak pokud v tom textu jsou nějaké tučné výrazy, bude na ně aplikován znakový styl. Stejným způsobem to udělám s kurzívou. Akorát, že ten náš skript to dělá automaticky, že nemusíme takhle ručně postupně hledat. Nicméně InDesign má docela fajn funkci, že si tyto často hledané výrazy můžete uložit. To znamená, že pak, když nechcete pracovat třeba se skripty, je vám to cizí, je vám to moc složité, můžete si prostě to vyhledávání italik, respektive jakékoliv kurzívy a aplikování znakového stylu italik uložit tady tím tlačítkem šipka s nějakým diskem. A kdykoliv příště budete chtít použít znova, tak ji tady budete mít v tom seznamu k opětovnému použití. Nahradíme vše. Co je vlastně znakový styl italik? Znakový styl italik není nic jiného, než úplně prázdný styl, který obsahuje informaci pouze o tom, že ten text je kurzívou. To znamená, nejsou tam žádné velikosti písma, žádné barvy, nic. Je to jenom tato informace. To má tu výhodu, že když teď vyzkoušíme, prověříme, jestli to opravdu došlo k aplikování té kurzívy, je vidět, že když označím dělení, že tady v tom seznamu je označeno italik, stejně tak i tady. To znamená, když já teďka udělám ten experiment s Minion Bold a uložím, zavřu, odevřu a tak dál a ztratí se mi to, tak nemusím se bát, protože stačí aplikovat znovu odstavcový styl bez odsazení, který se teďka změnil. Vidíte tam malé plus, to značí, že to není čistý odstavcový styl, ale že tam nějaká dodatečná, nějaký dodatečný styl aplikovaný. Třeba změna fontu, nebo změna prokladu, prostrkání, kurzíva, změna barvy a podobně. Když zmáčknete na ten styl, tak se nestane nic, ale zmáčknete-li s altem, tak aplikujete ten čistý styl, ale ponechávám znakové styly. To znamená, že se můžu vrátit zpátky do čisté podoby toho textu, kde je pouze aplikovaný znakový styl a odstavcový styl. Jinou podobnou funkcí, nebo vlastně téže funkcí, je tady příkaz odstranit lokální změny, což je vlastně úplně to samé. Odstraní z odstavce všechno, co tam nemá být, co tam bylo dodáno dodatečně. To znamená barva, nastavení jazyka, prostrkání, proklad a podobně. Takže tímto způsobem odstraním lokálních změn se vrátíte do čista. Někdy ale ty odznakový styly nechcete a tady je docela příjemná funkce a já si teďka z hlavy asi nepamatuju, jaká je to zkratka, ale myslím, že to je Alt-Shift, že můžete ten odstavec aplikovat natvrdo a vymažou se vám všechny znakový styly. Takže i to je možnost, která se někdy hodí. Prostě někdy ten autor do toho textu naseká úplně zbytečný kurzívy, kde být nemají, nebo tučný. Takže tím to můžete vlastně přebít ty znakový styly. Máte dvě možnosti. S altem odstraníte jenom ten balast, který se tam navršil dodatečně a s altem a shiftem přebijete ty styly. Já někdy používám, nebo ještě proč tady mám ty další styly, my samozřejmě v sazbě občas používám malé kapitálky, což jsou vlastně zmenšené verzálky, které se používají občas k vyznačování a malé kapitálky v té standardní verzi mají zvětšené verzálky. To znamená, že poznáte z malých kapitálek, pokud jsou takto aplikované, co byly původně verzálky a co byly původně mínusky. To má své výhody a nevýhody. Třeba ve slovnících je to fajn, protože víte, co je křestní jméno, co je příjmení, co je třeba nějaká předložka fon, která se píše s malým písmenem. Ale v mnoha případech se tento typ písma používá tak, že se aplikují na všechna písma malé kapitálky a to je
proto tady máme ještě ten druhý odstavcový styl All Small Caps, který vlastně všechno změní na malé kapitálky. Upozorňuji, že ne všechna písma mají malé kapitálky, ne všechna písma lze tímto způsobem používat. To znamená, že je potřeba zjistit, chcete-li použít malé kapitálky, jestli je ten fond vůbec má. A pak jsou bohužel fondy, třeba některá starší písma Františka Štorma před updatem nemají funkci vše na malé kapitálky. Prostě ta funkce tam chybí, František ji tam neudělal, ale pokud vím v těch novějších verzích, které pokud máte licenci, můžete dostat, tuším, že i snad zdarma, tak už ta funkce opravená je. Další věcí, kterou my občas děláme ve studiu, je, ještě přeskočím nastavení účaří, je živé záhlaví a zápatí. Předvedu vám velmi stručně, jakým způsobem by se to dělalo, pokud bychom chtěli mít živé záhlaví udělané z nadpisu druhé úrovně. Tady je funkce, která se jmenuje textové proměnné. Já si definuju proměnou a nazvu si, udělám si svoji vlastní proměnou, kterou nazvu živé záhlaví H2, čistě proto, abych věděl, z čeho to dělám. A ten typ bude průběžné záhlaví z odstavcového stylu. V tuto chvíli vynechám ty další definice nebo další parametry, které vám rád vysvětlím potom nebo případně po skončení semináře. Já většinou, když pracuji s paginací, tak nejdřív si zkusím udělat návrh designu přímo v té stránce a teprve pak jdu do vzoru stránky, protože kdybych se teď snažil dělat záhlaví vzoru, tak vlastně nevidím tu sazbu a pracuji naslepo. To znamená pro mě zase příjemnější nastavit si záhlaví tady. Obvykle se snažím respektovat nějakou síť účaří nebo nějaké rozumné hodnoty, aby to nebylo zhora 11,463 mm a podobně. A teď sem vložím textovou proměnou. Zase z té nabídky textových proměn, tentokrát nikoli definovat, ale vložit a vložit tam, vložím tam živé záhlaví H2. A opravdu nevím, proč se mi nezobrazilo. Ještě jednou provedu test, proč co jsem udělal za chybu. Je to ze stylu... Aha, já jsem nevybral správný odstavcový styl, já jsem neřekl tady, já jsem sice vybral, že to bude odstavcový styl, ale já jsem mu neřekl, který styl, to znamená, teď už bude vědět, že já chci, aby aplikoval styl, který se jmenuje H2, nadpis 2, aby to bylo naprosto srozumitelné a už vidíte, že se mi tady v této chvíli objevil v tomto místě nadpis skopírovaný právě do toho záhlaví. Mojí velmi oblíbenou funkcí v InDesignu je nikoli obyčejný tabulátor, který skáče vždycky po nějakých předdefinovaných krocích, který určitě znáte, ale můj oblíbený nástroj je Shift tabulátor, který skočí na konec řádku. To znamená, já teďka můžu vložit na konec řádku automaticky číslo stránky, nějakým způsobem nastavím tomuto elementu nějakou grafickou úpravu. A jsem-li spokojen, tak mohu vzít to záhlaví a vložím ho na konkrétní stránky do šablony. Já vám ještě ukážu jednu věc, kterou my většinou děláme. Já jsem zvyklý na jinou klávesnici, pardon, proto nekopíruju. Ještě jednu věc vám ukážu. Většinou, co se snažím ve studiu pracovat tak, já tohle teďka v tuhle chvíli smažu, já se většinou snažím nechat si minimálně u sazby knížek dva vzory. Jeden mi definuje špígl, což bude tento. Já si ho pojmenovám jako nula, protože nemá paginaci, takže to bude bez paginace. A od ní si odvodím, udělám si kopii, a udělám si druhý a já na něj hodím ten vzor 0. To znamená, že já, když budu chtít změnit špígl, tak se mi automaticky změní ve všech odvozených vzorech stran. Funguje to podobně jako odstavcové styly, zase mám prostě nějakou hierarchii. To znamená, že v tom základě měním pouze špígl a u dalších věcí měním třeba paginaci. To znamená, v tomto případě já si vytvořím třeba stránku P s paginací, kam už můžu nakopírovat to živé záhlaví, ale já tady z toho vyhodím
vyhodím právě to živé záhlaví, já si tam nechám jenom tu paginaci. A pak si udělám další styl, který vytvořit nový vzor. To se bude jmenovat třeba Z jako záhlaví, odvozen od vzoru paginace. A na tuto dvoustránku já vlastně v tuhle tu chvíli přidám tu informaci s tím živým záhlavím. Důvod, proč to dělám, je jednoduchý, protože když budu mít více variant těch stránek, což je typické pro časopisy, že máte různé typy záhlaví, máte různé varianty toho záhlaví, živé, neživé, ale všude chcete mít stejnou paginaci, nebo všude chcete mít stejné URL, nebo datum vydání, tak vám stačí datum vydání změnit pouze v jednom vzoru a on se automaticky rozkopíruje do všech ostatních vzorů. Pokud byste toto neměli, tak byste museli datum vydání měnit všude a samozřejmě by mohla nastat ta chyba, že by se zapomnělo na jeden, dva vzory a potom na jedné z těch stránek by to bylo špatně. To znamená, půjdu-li správně a aplikuji-li teď na zvolené stránky, tady je příjemná funkce, že si můžu označit prostě třeba 7 stránek najednou a na té palece stránky aplikovat vzor na stránky, to znamená na všechny stránky, které mám vybrané, vložím nebo aplikuji vzor záhlaví. To znamená, že teďka na všech stránkách, které tady máte, se mi objeví záhlaví. Nevím, jestli jste zaregistrovali InDesign, myslím, že od verze CS6 má docela příjemnou funkci, která se jmenuje tak trošku pitomně atributy stránky / popis barvy. Ve skutečnosti nejde o žádný popis barvy, ve skutečnosti jde prostě o barvu té stránky, kterou můžete označit třeba stránky, které v rámci knížky jsou tištěny cmykem, což je velmi praktické. Protože děláte-li třeba vědeckou literaturu, tak řada vědců šetří na knížkách a dovolí vám cmykem barevně tisknout jenom určité archy. To znamená, my dostaneme z tiskárny informaci nebo od vydavatele, že strany 16 až 32 jsou barevné, takže si je můžeme velmi pohodlně označit v rámci toho špíglu a my pak víme, kde budou barevné obrázky a kde pak budou černobílé obrázky. Můžete si také označovat třeba stránky před korekturu a po korektuře. Bohužel ta funkce je skryta opravdu velmi nešťastně pod funkcí popis barvy, což je naprostý nonsens. Tady někde se dá ještě nastavit zobrazení těch stránek na této paletě, ale tím vás asi nebudu... Jo, tady zobrazit stránky vodorovně nebo svislé. Já je chci mít vodorovně, ono se jich tam pak vejde víc na tomhle malém monitoru. Tak, to byla další věc. Teďka poslední informace k této sekci bude řádkový rejstřík. Já v tomto případě nebudu úplně hledět na estetickou stránku věci a na typografická pravidla. Udělám to velice jednoduše. Nastavím si, že mřížka pro sazbu bude mít 5 mm dílky. Opět pro mě z naprosto nepochopitelných důvodů se tato hodnota, která se vztahuje k řádkovému prokladu, který se vždy uváděl v bodech, se uvádí v milimetrech. Je to naprostý nonsens. Mikrofon, prosím. Už běžím. To se dá obejít tím, že si na pravítku v tom dokumentu změníš jednotky z milimetrů na body a potom si to budeš nastavovat v bodech. Ono to teoreticky jde, já tam samozřejmě můžu napsat 12 bodů, ono se mi to přepočítá, jo. To zase nejsem takhle blbý, já bych tohle nevěděl. Ale já si vždycky přepínám ty jednotky, když potřebuji nastavovat něco v bodech nebo v milimetrech. Jo, tak příště budu vědět, že se to týká i téhle hodnoty. Nicméně dneska se mi to hodí, a to z toho důvodu, že já chci, a vy pravděpodobně taky, a za chvilku vám ukážu přesný důvod proč, aby vám poslední řádek sazby ve špíglu přesně seděl s nastavením špíglu. Proto já v tomto případě ty hodnoty budu používat v milimetrech a pěkně si je nechám v milimetrech, abych, a teďka si musím někde zapnout právě ty mřížku účaří. To znamená, já začínám pěkně 5 mm zhora, mám to pěkně po 5 mm a končí mi to přesně zarovnaný se špíglem. A důvod je jednoduchý. Když tady vložím poznámku pod čarou, tak ty se zarovnávají ze spoda. To znamená, že já tímto mám zabezpečeno, že poznámky pod čarou
mám krásně zarovnaný se zbytkem textu v celé té knížce. Pakliže bych ten Špígl měl definovaný ty mřížky trošku jinak, třeba 4,85, to doufám, že se nestrefím, že mi to nevíde, tak to se mi zdá, že jsem se zrovna strefil, že to vyšlo. Zkusíme 4,81. Tak vidíte, že budu-li mít sazbu umístěnou, zarovnanou, přichycenou na Špígl, tak poznámky pod čarou, poslední řádek poznámky pod čarou bude níž, než je stránka sazby, než je sazební obrazec. To znamená, proto my se vždycky snažíme, zejména u časopisů, kde na ten Špígl navazuje, jak později uvidíte, řada dalších rámečků a popisek poznámek pod čarou, popisek obrázků a podobně, tak je to velmi klíčový mít tyhle zarovnaný. On je tady jeden trik, samozřejmě můžete označit ten textový rámeček, který má obsahuje poznámky pod čarou a nastavit mu dole odstup vsazení, to znamená dole já můžu použít nějakou hodnotu 1,5 nebo 1,1 mm, 1,1 a tímto trikem vlastně tam posunout ten rámeček tak, aby mi vyšla ta poznámka správně zařezávala s textem. Ale proč, když se to dá vyřešit poměrně elegantně? Akorát je to taková matematika. Mimochodem existuje na to nějaký plugin, je poměrně drahý, který tohle přesně počítá. Počítá vám přesně ty řádky, aby vám vycházely se Špíglem, aby všechno bylo dobře dělitelné, aby všechno pěkně sedělo. Je to užitečné, pokud se třeba zabýváte hodně sazbou časopisů a novin, tak asi ten plugin smysl má. U knížek si myslím, že si to můžete dopočítat sami. Honzo, mohl bych tě poprosit o skleničku vody. Poslední věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, je věc, která mě trápila hodně dlouho. A to je odsazení prvního řádku odstavce od horního okraje sazby. V podstatě, podíváte-li se na všechny naše knížky, které jsme ve studiu donedávna dělali, tak tady, když chceme začít stránku někde uprostřed, jsme vždycky měli nějaký entry, nebo jsme to řešili posunutím rámečku, což samozřejmě není úplně elegantní ve chvíli, kdy korektura způsobí, že se vám knížka zkrátí třeba o dvě stránky, tak samozřejmě ten problém nastane někde úplně jinde. A ono to vyřešit jde. A je to docela elegantní. Akorát není to úplně jednoduché, ale jde to. Ten princip je takový, že podíváte-li se na nastavení parametrů textového rámečku, objekt volby textového rámečku, tak ve volbách účaří, odsazení prvního účaří, je taková nenápadná věc a to se jmenuje proklad. Nastavím-li tady proklad, tak tato hodnota mi určí vzdálenost od horního okraje. To znamená, já budu-li teďka zvětšovat proklad, já mám samozřejmě nastaveno při přichytávání na účaří, tak já to teďka dočasně vypnu, aby bylo vidět, jak se to posouvá. Tak já můžu vlastně posouvat ten text zhora na libovolné místo. Ale pozor, problém je ve chvíli, kdy ten nadpis bude mít dva řádky. Tady to nefunguje, ale to si nenechte se vylekat, vystrašit. Vyřešíme to. To znamená, vrátím tam nějakou standardní hodnotu, nikoli 110. Ale teď musíte dávat pozor, protože teď už to jde do tuhýho. Je potřeba si vytvořit znakový styl, který nebude mít absolutně žádný parametry. Jediný parametr, který bude mít, bude právě proklad. A my mu dáme proklad třeba 110 bodů. Nazveme ho proklad 110 bodů, aby to bylo naprosto jasné. A já na tento odstavcový styl, který se jmenuje H1, nemýlím-li se, aplikuju vnořený styl řádku. To znamená, že automaticky první řádek tohoto odstavce bude mít proklad 110 bodů a ostatní budou nedotčený. To znamená, tímto jednoduchým trikem mě odskočí teď, nevím, proč odskočila i ta díra. Nicméně podařilo se mi zhora odsadit na hodnotu, jakou jsem potřeboval. Podíváte-li se do tohoto místa, tak zjistíte, že mám první řádek, má proklad 110 bodů,
druhý řádek má ten automatický proklad 19. To znamená, jo, a já už vím, protože dobře, že to vidíte, protože tady se ukáže, jak funguje odvozování těch odstavcových stylů. To znamená, logicky tuto vlastnost převzal i ten styl H2, protože je odvozen od stylu H1. To znamená, že pokud nechci u toho stylu mít ten proklad, tak musím tady manuálně mu zrušit ten znakový styl prvního řádku a pak už to dál celý ten systém funguje. Chcete-li zvětšit tu hodnotu toho odsazení od horního okraje té sazby, tak stačí jít na ten znakový styl proklad a tady tu hodnotu můžeme změnit ze 110 třeba na 150 bodů a ono vám to poskočí. Takže tímto způsobem se velmi elegantně vyřešit odsazení prvních kapitol, což je naprosto běžné v sazbě knížek, že začínají níže a nemusíte to řešit těmi triky s těmi entry a podobnými věcmi. Bohužel to nejde dělat relativně, protože někdy potřebujete nadpis začít v nějaké úrovni a druhou kapitolu začít třeba tady, ale bez ohledu na velikost toho nadpisu. To znamená, že vždycky chcete, aby ten nadpis třeba druhé úrovně začínal na nějaké konkrétní výšce té sazby. To bohužel už ručně nejde, teda automaticky nejde. Jediná varianta pak je mít speciální mezeru za odstavcem jedna v případě, že má dva řádky, v případě, že má jeden řádek, v případě, že má tři řádky a podobně. Na tohle bohužel jsme nepřišli. Nebo to musíte rozseknout na dva textové rámečky, ale pak nastává ten problém, že když korektura vám smaže jednu stránku nebo přidá a popojede vám text o dvě stránky, tak to musíte vlastně dělat znovu nebo vkládat stránky a podobně. Obsah a rejstřík, kapitola 2. Budu tady asi velmi, nebo udělám to velmi stručně, protože čas letí a já toho mám před sebou ještě poměrně dost, co vám chci ukázat. Ideální je, pokud vám rejstříkový text, nebo text dodá váš klient včetně rejstříku. Stalo se nám to asi dvakrát nebo třikrát, a je to fajn, protože to funguje. To znamená, vědci, kteří jsou toho schopni si připravit rejstřík ve Wordu, mohou dodat text zpracovaný, jak vidíte tady. Pokud máte vypnuté neviditelné znaky, tak to vidět není. Pokud je zapnete, tak se tady objeví takové skryté symboly XE a ten rejstříkový termín. Naštěstí se tyto hodnoty přenesou z InDesignu do Wordu, takže pokud si zapnu paletu rejstřík, což je standardní funkce InDesignu, která je teda bohužel hodně slabá a není dále zřejmě vyvíjena, protože funkcí odpovídá nějakému roku 1990. Normální věci, které byste řekli, že tam jdou dělat, tam dělat nejdou. Bohužel. Mám-li být konkrétní, co nejde udělat? Řekli byste si třeba, že přesunout úrovně jednotlivých rejstříků znamená chytnu tuto věc a někam ji přesunu. Nejde. Máte smůlu, musíte to celé dělat znova. Každopádně, jak vidíte, tady se mi vlastně načetly nějaké hodnoty rejstříku, které byly v tom textu, takže to, co já potřebuji udělat, je najít si volnou stránku v dokumentu. Já si v tomto případě přidám úplně novou, čistou, abych ji neměl zřetězenou se zbytkem dokumentu. A tady na té paletě rejstřík je funkce generovat rejstřík. Stačí, nebudu teďka řešit detaily tohohle z toho, to si můžete projít v návodu, není to nic složitého. Vlastně stačí kliknout a on vám to ten rejstřík vygeneruje. Já mám teďka dost nešťastně zvolené odstavcové styly, tak já na všechno aplikuju nějaký normální text. Jo, já tady mám asi ten šílený proklad nastavený. Jo, už je to v pořádku. To znamená, mě to tady vytvoří ten standardní rejstřík, s jakým jste zvyklí pracovat, pokud děláte odbornou literaturu. Problém je, že se mi nepodařilo donutit InDesign, aby dělal intervaly tam, kde se vyskytuje text na více stránkách. To znamená, v knížkách se to obvykle sází s pomlčkou a snad na to jsou nějaké pluginy, mně se nepodařilo je najít a když se mi nepodařilo najít, tak se mi nepodařilo zprovoznit. Zase možná je to tím, že mám InDesign CC tady a tam to nefunguje. Nicméně ten rejstřík takhle vlastně funguje velice snadno. Vy si ho můžete ostylovat. Tady v tomto bodě vám ukážu jenom mně sympatickou funkci InDesignu, protože rejstřík je většinou takový docela nudný úzký sloupec, tak je docela výhodný ho sázet na víc sloupců.
nějaký nadpis přiřadím. Tento zbytek udělám bez odsazení. A vy můžete v InDesignu, je to relativně nová funkce, nevím, jestli to přišlo z CS5 nebo z CS6, rozdělit sloupec na dva sloupce. To znamená, já si tady teďka vytvořím nový odstavcový styl, který pojmenuji rejstřík. Bude odvozen z textu bez odsazení a tady je funkce, která se jmenuje přes více sloupců. Já mu tady napíšu, že rozdělím sloupce na dva podsloupce, dám si tam nějakou mezeru. A on mi i v rámci vlastně jednosloupcové sazby rozdělí ten rejstřík na dva sloupce. Ono to funguje i opačně, vy můžete zase u dvousloupcové sazby mít nadpis přes třeba tři sloupce. Je to docela fajn funkce zase v knížkách, protože dřív jsme museli mít jeden rámeček nahoře, kde byl nadpis, třeba rejstřík autorů přes celou šířku té sazby, toho špíglu, a potom samostatné textové rámečky pro rejstřík, které měly dva sloupce. Což samozřejmě působilo problémy ve chvíli, kdy se knížka přelila, protože vypadla jedna kapitola. Takže tohle je docela prima funkce. Co se týče rejstříku při vytváření, můžu vám z vlastní zkušenosti říct, že dělat jmenný rejstřík není takový problém. Problém je dělání rejstříku věcného. Jednak je tam skloňování v češtině a jednak je tam slovosled. To znamená, v češtině můžete mít teorie ekonomická nebo ekonomická teorie, ekonomické teorie s ekonomickou teorií nebo s tou, nebo dokonce s ekonomickou a liberální teorií a tak dál a tak dál. Takže ten rejstřík věcný většinou vyžaduje skutečně někoho, kdo tomu rozumí a kdo si ty výrazy nachází v textu. Protože navíc tam funguje třeba i taková věc, že slovo to může zbýt právě odkaz na ten rejstřík. To, o čem jsme mluvili v minulé kapitole a tak dále, je vlastně odkaz na slovo sazba. Takže děláte rejstřík poctivě, musíte vlastně označovat i slova, které zdánlivě nepatří do toho rejstříku. Pak je také otázka, co se synonymy. Budu-li chtít mít rejstřík, můžu synonyma vyřadit pomocí vis, to znamená ligatura vis slitek nebo opačně, anebo můžu všechny výrazy slitek označit jako v rejstříku jako ligatura a všechny výrazy ligatura označit jako slitek a sečíst to dohromady a mít to tam dvakrát. To už záleží na vás, jakým způsobem s tím budete pracovat. Jak se rejstřík dělá? Rejstříkové výrazy v InDesignu jsou vidět, když si zapnete neviditelné znaky, tak jsou to takovéhle šipky dole. Takže se dají i označit a smazat, když ho máte špatně, protože to je vlastně nějaký neviditelný skrytý výraz. Našel jsem nějaký plugin, který vám tam udělá bublinu, který řekne, co to je za rejstříkový výraz. Nicméně já si to vezmu do schránky a udělám to, že z celého toho dokumentu všechny ty rejstříkové výrazy smažu. To znamená v té paletě rejstřík by nemělo být teoreticky nic. Což mě zaráží, že tam něco je, když tam vlastně nic být nemá. Nevím, proč to tam je. Každopádně, ale u toho nejsou hodnoty stránek, takže možná tam zůstaly jenom... Jo, pardon, já se velice omlouvám. To jsou témata, to jsou obecný... To je vlastně jakoby předpřipravený rejstřík, kterým pak můžete přidělovat. Ten skutečný rejstřík je tady, to znamená, tady ho máme prázdnej. Budu-li chtít dávat věci do rejstříku, tak to funguje jakým v podstatě na principu, že budu-li chtít třeba slovo uvozovka dávat do rejstříku, nebo budu někam na začátek, kde mám spojovníky a pomlčky, tak problém je v tom, že pomlčka tam je jednoduchá, to je v prvním pádě. Tady je tlačítko přidat do rejstříku, já ji tady přidám jako pomlčka, ale třeba s malým p, protože to není vlastní jméno, a přidám všechny. Tím se mi všechny výskyty pomlček, ale s velkým p, přidají do rejstříku pod heslo pomlčka. Bohužel v takovém případě já pak musím označit pomlčku s malým p. Tu můžu přidat do rejstříku rovnou a ona se mi přidá pod to písmeno, nebo pod ten výraz pomlčka. Problém je třeba termín pomlček, takže zase najdu pomlček a přidám přepsaný na pomlčku zase všechny výrazy. Tohle z toho ruční dělání je, zdá se, šílený, ale děláte-li jména, vlastní jména, tak se nakonec ukazuje, že to není tak strašný, protože to skloňování těch jmen není tak komplikovaný. Problém je, že vy nemůžete hledat kořen toho slova. On vám InDesign nevytvoří rejstřík z kořenů. To znamená, hledáte-li pana Pecinu,
tak pomocí termínu pecin, tak vám to není k ničemu, protože InDesign to prostě není schopen zpracovat. Vždycky musíte hledat to celé slovo Blažek, Blažka s Blažkem, včetně toho skloňování. Nicméně existuje na internetu hromada nástrojů, který usnadňují vytváření rejstříků. Takže bude-li to někoho z vás zajímat, tak můžete udělat jednoduše research na Google a zjistíte, že existuje řada nástrojů, který vám automatizují výrobu rejstříku nebo umožňují pracovat s těmi kořeny slov. To znamená, že vám to vytvoří rejstříky, i když hledáte třeba jenom Blažek nebo u ženských s koncovkou ová je to typické, že tam se pak hodně skloňuje, takže hledáte Novákov místo Novákové. Obsah. Obsah je důležitý i proto, že při tvorbě EPUBu je vyžadovaný a je nutný ho mít v knížce. InDesign s tím pracuje na rozdíl od rejstříku, který je hodně neohrabaný a vyžadoval by zásadní přepracování a zjednodušení. Obsah z mého hlediska funguje docela dobře. Je tady na to poměrně komplikovaný nástroj, ale čím jsem chtěl začít, tady je funkce styly obsahu. To znamená, já si můžu vlastně v klidu nadefinovat vlastní obsah a s ním pracovat. Já si ho pojmenuji jak jinak než obsah. A já se rozhodnu, že v tom nadpisu nebudu mít celou hierarchii těch nadpisů, ale budu pracovat jenom s nadpisem H1 a s H2. Protože taková knížka může mít třeba 7 úrovní nadpisů a ne všechny chcete mít v obsahu, protože ten obsah by pak byl třeba na 15 stránek. Jednoduše přiřadím teď odstavcové styly. Nadpisu obsah přiřadím H1, protože to je ten nejvyšší. To by mělo asi mít jakoby tu hlavní úroveň. A slovu obsah teda myslím. A nadpisu N1 já bych chtěl přidělit nějaký styl obsahu, ale já ho nemám. To znamená, já si ho vygeneruju. Já si tady vyrobím nový odstavcový styl a bude se to jmenovat obsah H1, zatím bez odstavcového stylu. A to též udělám u H2, vytvořím si nový odstavcový styl, který se bude jmenovat obsah H2. Mezi položkou a číslem. Standardně tam tabulátor. Já mám rád ten tabulátor, co je zarovnaný doprava, protože mi to čísla pěkně zarovná doprava. A já jim dám, ta zkratka si pamatuju, že střížka Y, takže nemusím to hledat, kopírovat ze schránky, prostě to zaměním za Y. A co číslo stránky? Nechám za položkou a přidělím mu nějaký styl. Já v tomto případě můžu třeba chtít, aby mi čísla obsahu pěkně zařezávala pod sebou, tak si můžu vyrobit styl, který má takzvaný neproporční číslice. Samozřejmě to bude fungovat jenom u fontů OpenType, který mají tuhle funkci. To znamená, v možnostech OpenType já si vyberu styl číslic tabulkové, nebo neproporční, to je to samé, a mám uložený tento styl obsahu, a můžu ho kdykoliv editovat. Chci-li ho vložit do textu, tak musím jít tady do formát obsah. Tady si můžu vybrat přednastavený styl, těch stylů můžu mít víc. Pomocí obsahu třeba můžete dělat obsah publikace, ale některé časopisy třeba obsahují obsah reklam. To znamená, že máte na kterých stránkách je který inzerent. To můžete řešit taky pomocí obsahu. To znamená, že budete mít v dokumentu 2 nezávislé obsahy, což je možné. Na rozdíl od rejstříku, kdy InDesign umí jenom jeden rejstřík, což jsem zapomněl říct. To znamená, děláte-li věcný a jmenný zároveň, tak jednoduchá odpověď je, že to nejde. Ta skutečná odpověď, že to jde, ale musíte třeba těm jménům přiřadit nějaký symbol před ten výraz. To znamená, nejdřív si vygenerujete myšmaš všech rejstříků dohromady a označíte některé výrazy třeba hvězdičkou. A pak to rozdělíte do dvou textových rámečků a v jednom smažete ty, co začínají hvězdičkou, a v druhém je necháte. A tím získáte vlastně rejstřík jmenný i věcný. Akorát to musíte dělat úplně nakonec, kdy už korektor nezasáhne do jediného písmenka. Kliknu na OK. Já jsem opět, tady mám ten šílený znakový styl, který mě definuje ten proklad asi. Ne, teď mám 150 bodů proklad. A vygeneruje se mi obsah. Já jsem ale udělal tu chybu, že jsem dal jenom z části toho textu. Já to nechám vygenerovat znova i z přesahujícího textu. Ať je to delší. A tímto způsobem já si můžu velmi pohodlně vytvořit obsah té publikace z úrovně H1 a H2.
Já jsem si všiml, že jsem tady zvrtal ty tabulátory, takže já to můžu jít kdykoliv opravit. Výhoda je, že já můžu teď, když se mi to nelíbí, vlastně postupně ty věci opravovat. To znamená, tady jsem si všiml, že jsem zapomněl udělat tabulátor a říkám si H1, H2 málo, přidám tam i třetí úroveň toho nadpisu. Takže můžu jít do stylu obsahu, upravím si obsah, to znamená, přidám tam H3 a všude, tentokrát důsledně, budu mít ten odsazený tabulátor doprava. OK, máme změněný styl a dáme aktualizovat obsah. Já mám tu šílenou hodnotu pořád zřejmě. A mám tam všechny ty parametry, které jsem potřeboval. A teďka už je jenom na vás, jakým způsobem ten dokument nebo ten obsah ostylujete. To znamená, mě to teďka vytvořilo položku obsah H1 a obsah, já jsem té další nedal žádný styl ještě, takže ještě jednou se omlouvám, ještě jednou půjdeme do toho obsahu a nadpisu máme styl obsah H1, máme styl obsah H2 a tady nemáme styl žádný, tak přidáme nový odstavcový styl obsah H2 a jo, obsah H3. OK. Tak a teďka, protože to mám blbě vlastně, tak to musím mít opravit. To znamená, obsah H1 já budu odvozovat od pravděpodobně od textu bez odsazení, to znamená, že to nejdřív třeba výrazně zjednoduším, obsah H2 si upravím zase na nějaký jednoduchý text bez odsazení, abych věděl, co to udělá. A obsah H3 upravím stejným způsobem. Zase text bez odsazení. To znamená, teď už by se to mělo nějakým pomalu způsobem kultivovat. Obsah H1 obnovíme na základní, tam se načetli nějaký balast. Takže už pomalu se mi to dává do pořádku. To už je na vás, jak si tohle to vyčistíte a graficky upravíte. Nicméně teď už je jasný, že máme jednotlivé úrovně toho obsahu. Obsah H1 můžeme dát verzálkami, aby to bylo patrné, že to je ta H1. A teďka můžete dát různé mezery a podobně. Já jsem tam pracoval s těmi zase ty odstavcový styly obsahu můžete od sebe odvodit a tak dále. Já myslím, že to je docela jasný, jak tohle to funguje. Takže abych shrnul obsah a uzavřel tím tu část druhou. Obsah se vytváří pomocí nástroje obsah. Můžete si nejdřív nadefinovat styl obsahu. Postupným upravováním a postupnou aktualizací se vlastně můžete dopracovat k tomu, co potřebujete. Ne všechny položky v obsahu třeba musí mít číslo. Máte-li třeba v obsahu autora povídky a název té povídky, tak u toho autora nemusíte mít číslo a nad ním třeba můžete mít velkou mezeru a až tu paginaci můžete mít až u názvu té povídky. Paginaci můžete mít pochopitelně také před tím vyhledaným výrazem nebo před tím názvem té kapitoly a podobně. Tohle už možná, kdo jste byl na těch grepových seminářích, které jsme dělali tady naposledy, tak znáte chytré styly. Já jsem si k tomu připravil ukázku z časopisu Marketing Sales Media, který jsem graficky upravoval loni. A tady jsme šli až úplně bych řekl na nejzazší možnosti toho, co nabízí InDesign v usnadnění a urychlení sazby. Ten časopis je takový jakoby reklamní, bulvární časopis na téma marketing, prodej a média. Obsahuje na přání redakce spousty velkých nadpisů a velkých fotografií, barevných rámečků a takových jako křiklavých titulků. Tady jsou ukázky z nějaké testovací grafické úpravy. Když jsem si skicoval ten časopis, tak to jsou vlastně ukázky toho, jak ten časopis funguje, práce s inzercí, práce s ilustracemi, popisky obrázků a tak dále. Takže to je nám, abyste měli nějakou představu o tom, jak ten časopis vypadá. Jsou to buď jednostránkové články, dvoustránkové články, ale převážně jsou to takové stránky pelmel, které se setkávají z různých nadpisů a z různých rámečků kratších literárních útvarů. My jsme, nebo ve studiu, když jsme design připravovali, jsem chtěl, aby ta
výroba těch jednotlivých věcí byla co nejefektivnější. A předvedu vám to na tomhle konkrétním rámečku a na popisce obrázků. Všechny elementy v tomhle časopise, až na několik naprosto drobných výjimek, kde se nám to nepodařilo vyřešit, jsou umístěny nějakým způsobem na účaří. To znamená, podíváte-li se na všechny prvky toho časopisu, tak vždycky ty textové rámečky zhora i zdola, všechny linky, všechny elementy sedí na síti účaří. Pokud ne, tak tohle není finální verze, takže tam se ještě dělaly nějaké posuny. To umisťování mělo tu výhodu, že grafik prostě vždycky věděl, že když umístí nadpis, že když umístí perex, že když umístí, tady ta linka umístěná pochopitelně špatně, že když umístí linku, vždycky se musí dodržovat ta síť těch účaří. Nic nemůže být mimo tu síť účaří. Problém ale nastává ve chvíli, a tady je to docela pěkně vidět, když máte vedle sebe rámeček a text. Ten text, výška toho textu samozřejmě není vysoká jako účaří, protože to by se dotýkal účaří na předchozího řádku, ale je zhruba dvoutřetinová. A pak, když ten rámeček by byl zarovnaný taky na to účaří, tak by tam byl takový nepěkný z mýho pohledu zub. Takže my jsme hledali řešení, jak tohoto docílit. Takže jsme nakonec vymysleli způsob, že všechny tyhle ty rámečky jsou zkrácený o tu třetinu výšky toho meziřádkového prokladu a sedí vždycky dole na účaří. Tím jsme si zabezpečili, jak je to vidět tady zase nějaký příklad právě, že všechny budou takhle pěkně sedět. No jo, ale jak donutit toho grafika, aby tam vždycky používal tu třetinovou vzdálenost? To bude, přece nebude u každého boxíku psát minus 1,75 mm. Takže jsme vykoumali způsob, jak to dělat automaticky a jde to. Toto, co vidíte, já teďka vypnu tu síť účaří, já neumím klávesovou zkratku. To, co vidíte vlevo, ten šedivý rámeček, je požadovaný výsledek. Toto je text, který dostanu od redaktora. To znamená, jak co nejrychleji docílit toho, abych získal tento rámeček, tento šedivý rámeček. Jednoduše, použiju objektový styl, vyberu si můj styl box, aplikuji ho a mám hotovo. Včetně odstavcových stylů a umístění přesně na tu síť toho účaří. Asi dřív, kdybyste takovou věc dělali, nebo kdyby se to dělalo po staru, nebo s jednodušším způsobem, tak byste si nejspíš nastavili nějaký šedý rámeček nadefinovali byste nějaký odstavcový styly. Já si je z hlavy nepamatuju, takže já si vždycky takhle jako skopíru z toho vedlejšího textu. To znamená, aplikovali bychom tři styly. Oj, pardon. Špatný nástroj. A možná někteří z vás znáte funkci přizpůsobit rámeček k obsahu, která je, myslím, přizpůsobit rámeček obsahu, která vám rozšíří ten textový rámeček podle toho textu. Takže těchto z těch 6 kroků nebo 7 kroků, co jsem já dělal, se dá vlastně docela elegantně nahradit jedním objektovým stylem, který obsahuje v sobě všechny požadované informace. A teďka ještě to kouzlo. Představte si, že vám redakce zkrátí ten text o 3 řádky. Ono se vám zkrátí i ten rámeček, když to uděláte v InDesignu CS6 a novějším. Tady je bezvadná funkce, která zatím, jak jsem si všiml, není moc používaná v parametrech textového. Ona je totiž původně vlastně myšlená spíš než protisk, jestli to chápu, jestli jsem to správně pochopil, pro elektronické publikace, které se vám všelijak přelévají a když otočíte dokument, co je původně na šířku, na výšku, tak chcete, aby se to všelijak přelilo. A tady ve volbě textového rámečku je funkce, která se jmenuje automatická velikost, kde můžete nastavit, že se mění výška, mění se zhora. A tím pádem vám textový rámeček, takové ty klasické boxíky, které jsou plné noviny a časopisy, se automaticky prodlužují nebo zkracují podle potřeby. Jak jsem dále docílil toho, že se mi aplikovaly ty odstavcové styly? V box šedý s perexem je název toho mého objektového stylu, kde jsou definovány odstavcové styly. A tady to už budete znát ze začátku dnešního dne. Já jsem si vybral ten styl pro nadpis a zaškrtl jsem aplikovat následující styl.
A jelikož mám v té struktuře nadpisů správně nastaveno, že po nadpisu tomto následuje tento perex a po něm následuje tento text a po něm následuje ještě tento text s odsazením pravděpodobně, tak se vlastně všechno aplikuje správně. Co se týče toho umístění na účaří, tak to se přiznám, že byla docela věda. Dělali jsme to hodně dlouho. A tady, když se podíváte na parametry toho textového rámečku, na nastavení toho odstupu vsazení, tak vidíte, že jsou tam docela šílené hodnoty. To znamená, než jsme se dopátrali k tomu, že nahoře musí být 0,3 a dole 1,9, tak to chvíli trvalo, ale podařilo se nám tím vlastně vyřešit to, že nám to sedí na těch účařích a nahoře je právě ta akorát třetinová mezírka, aby ten boxík nahoře byl na výšku písma a nikoli na výšku, nebo na zarovnaní s tím účařím. Podobným způsobem jsme přistoupili, nebo podobně elegantně nebo efektivně jsme se snažili vyřešit popisky obrázků. Toto je popiska, jakou jsme chtěli, kde jsme chtěli zdůraznit nějakou první část tučně, zbytek obyčejně a fotografa schovat trošku nenápadně. Tak tady InDesign má funkci vnořené styly. O tom jsme už možná tady taky někdy mluvili. Ten princip funguje podobně jako ten styl pro první řádek, který jsem vám ukazoval. To znamená, tady jsou vnořené styly. A tady je napsáno, že ten odstavcový styl je tučně, až po znak konce vnořeného stylu, za chvilku uvidíte, co to je, pak není žádný styl aplikovaný, až po N mezeru, a pak je styl, který se jmenuje fotozdroj. To znamená, že já teďka aplikuju ten odstavec na čisto s altem a shiftem, abych měl jistotu, že tam není nic. Myslím, že teď je to správně. To znamená, že já teďka ve chvíli, kdy někde, třeba tady u toho slova kontrolují, vložím speciální znak, který se jmenuje ukončit vnořený styl zde, tak tam se mi zasekne ten styl. Tam začne fungovat, tam skončí fungování toho prvního manuálně, protože já nevím, jakou redakce chce mít tu tučnou část dlouhou. A fotografa jednoduše oddělím N mezerou a tím se mi automaticky označí ten styl, nebo začne, spustí ten styl na toho fotografa. To znamená, tímto způsobem vy velice rychle a efektivně děláte ty popisky. Pokud tam fotograf není, tak není co řešit. Pokud tam fotograf je, tak tam stačí všoupnout ručně N mezeru. Asi nedonutíme redaktory vydavatelství a časopisů, aby tam třeba vkládali automaticky nějaký symbol, aby tam třeba automaticky vkládali dvě lomítka před fotografa. To se nám moc nedaří, takže většinou tohle musíme nakonec dělat sami. Tohle jsou dva příklady velmi jednoduchého a ale praktického a efektivního využití těch vnořených stylů. Já jsem tam ještě slíbil grep styly, já vám to ukážu na jednom konkrétním příkladu. Grep je takový náročnější a složitější, ale chytřejší způsob vyhledávání v InDesignu. Pomocí grepu můžete vyhledávat a nahrazovat ne jenom jedno slovo za jedno slovo, ale můžete konstruovat poměrně složité výrazy typu najdi mi všechny písmenka Z, které jsou po písmenku X a aplikuj na ně třeba nějaký styl. To má obrovskou výhodu v určitých situacích a já vám předvedu jeden a ta situace je, že chcete vložit místo MSM automaticky logo toho časopisu. Já doufám, že tady někde mám ten font MSM, který na pozici MSM má takovouhle ligaturu těch tří písmen. Tohle bych chtěl dělat automaticky a ne ručně. Jak na to? Vytvořím si znakový styl, který se bude jmenovat, ne načíst, pardon, nový. Nový znakový styl, který se bude jmenovat MSM. A jediná jeho funkce bude, že bude mít font z rodiny MSM, nic víc. A já tady jednoduše aplikuji, teď to zruším, aby bylo pak vidět, že to funguje. A jednoduše tento odstavcový styl modifikuji a do stylu grep mu řeknu aplikovat styl MSM, a tady dokonce mám připravený, jo, ale my jsme to pak zrušili. A řeknu vám proč. Na MSM. A v případě, že tohle uděláme, tak automaticky na ty tři písmena, pokud se objeví někde za sebou, je aplikovaný styl MSM. Stejným způsobem můžete třeba aplikovat barvu na určitá slova, můžete aplikovat font na určité
třeba v speciální výrazy, chcete-li mít něco jiným fontem, třeba v nějakém rejstříku nějaký konkrétní výraz. A taky se to používá u fontů, které mají na výběr více znaků. To znamená, máte-li nějaký font, který má třeba ozdobný kvéčko a chcete ho použít, ale jenom kvéčko, už ne zetko, už ne ozdobný péčko, už ne ozdobný erko, tak vy vlastně si můžete vytvořit znakový styl ozdobné varianty z fontu Brie, který právě tyto font znaky obsahuje, a aplikovat je pouze na znak Q a už nikoli na znak R, protože tam se vám to třeba nelíbí. Přiznám se, že nepoužíváme tuhle tu variantu příliš často, ty grepové styly, ale právě v situacích, jako je tohle, se to hodí extrémně. Tady nakonec jsme museli uznat, že to je nesmysl, protože podíváte-li se na to třeba už na tom monitoru nebo na tom plátně, už teď bude patrné, že to MSM není vůbec čitelné v téhle velikosti, takže tenhle nápad jsme zavrhli a byť to tam je připravený, proto tak se to nakonec neaplikovalo. To by asi bylo k chytrým stylům všechno a přejdu na podmíněný text. Když jsem se o tom o téhle funkci dozvěděl, tak jsem si upřímně myslel, že to je ptákovina, kterou nikdy nebudu potřebovat. Než nastala situace, že jsme dělali grafický manuál pro takovou ostravskou vzdělávací instituci, která se jmenuje Akademická aliance. A problém, který nastal, je, že oni ještě nevědí, jak se některé instituce budou jmenovat, a u některých institucí vědí, že se přejmenují, ale chtějí mít ten manuál pro oba ty případy. Takže to znamenalo vlastně od některých institucí vygenerovat dva manuály, ale mně se nechtělo dělat dva manuály, protože jedna korektura znamená dělat jí dvakrát. To znamená, že není problém, samozřejmě to všichni znáte, vrstvy. Můžu vypnout jednu vrstvu a změnit název té školy. To je vcelku jednoduchý, to umí každý. Problém je, že vy máte někdy název té školy v textu, a tam už vrstvy nepomůžou. Možná by to usnadnili, že byste měli dva stejné texty, ale pak ve dvou rámečcích, ale pak to znamená, že byste stejně museli editovat dva rámečky a opravovat stejnou chybu dvakrát. Takže tady vám funguje jedna škola, Akademie podnikání, vyšší odborná škola, a druhá je soukromá vyšší odborná škola podnikatelská. No a v tomhle manuálu je tady někde napsáno, pojďme to najít, je název té školy. Třeba tady, název u té barvy. V tomto případě Upwash. Ať přepínám, jak přepínám vrstvy, je tam furt jedna. A od toho jsou fantastické ty podmíněné texty, což funguje něco jako vrstvy, ale máte to v rámci textu. To znamená, já můžu vypnout Upwash, zmizí mi ten text a nahradit ho tou druhou školou. To znamená vlastně kombinací podmíněného textu a svošp vrstvy vytvořím manuál pro jednu školu a přehozením na tu druhou vytvořím manuál pro druhou školu. Takže ukážu vám samozřejmě, jak se to dělá, ale musím říct, že mě ta funkce nakonec vlastně mile potěšila, protože se ukázalo, že ta práce s tím je velice jednoduchá a že tímto způsobem se dají řešit takové ty věci, kde máte právě třeba více verzí od jednoho dokumentu a liší se tím, že někde je vyhozený ceník a někde není. Ale ten ceník je v textu, nemůže být ve vrstvě, protože se to pak ten zbytek, poslední odstavec se vám přirazí na místo, kde byl původně ceník. Takže v tomto případě se to dělá jednoduše. Vy si můžete vlastně pracovat ve dvou vrstvách a vy označíte kurzorem. Já teďka zruším to, ten nepodmíněný text. To znamená, takhle to vypadá normálně. Máme tam oba ty výrazy za sebou. Jednoduše v té paletě, v tom nástroji podmíněný text, já si označím jednu tu instituci, přiřadím jí jeden ten atribut, já jsem si je pojmenoval stejně, abych se v tom vyznal, a tomu druhému výrazu přiřadím ten druhý. A tímto způsobem já můžu jednoduše skrývat pak jednu z těch variant. To znamená, že máme buď jednu nebo druhou. A synchronizujete-li to s těmi vrstvami, tak vlastně to funguje úplně perfektně. Já jsem samozřejmě si dovedu představit, že by tohle fungovalo mnohem sofistikovaněji, že by to bylo třeba propojené s těma vrstvama. Pokudže znáte ve Photoshopu kompozice obrazu, že si vlastně uložíte kombinaci vrstev, efektů a podobně, tak
tímto způsobem by se mi vlastně líbilo, že bych si uložil variantu dokumentu, který by se jmenoval nějak a variantu dokumentu nějak a třeba by se to týkalo i počtu stránek nebo konkrétních stránek, které se generují. Ale tak to už bych chtěl asi moc. Nicméně tahle funkce funguje docela dobře spolehlivě a právě ideální je to, že při u dlouhých textů vlastně dochází k ideálnímu přeformátování. Filipe, můžeme tady jedna reakce? Samo sebou. Já jenom už jak si ukazoval ty podmínky, tak už jsem psal klukům, aby to dali do pluginu LayerComps, takže v příští verzi můžeš čekat, že to budeme ukládat, jo, podmínku. Jen dobře. Poslední je 8:30, takže poslední ukázku, jenom asi už velmi stručně, která se týká tvorby toho folia. Já se přiznám, že mě ty elektronické nástroje v InDesignu nikdy moc neoslovovaly, myslel jsem si, že to nikdy nebudu dělat. A nedávno jsem vytvářel pro naše studio portfolio a říkal jsem si, co kdybych z toho udělal aplikaci pro iPad nebo iPhone. A tak jsem si říkal, že to portfolio pojmu jako test, jestli dokážu v InDesignu udělat jednoduchou aplikaci pro iPad. Takže já jsem si říkal, postavím to na logotypech, které jsme dělali ve studiu. To portfolio se týkalo převážně publikací, to znamená, že většina těch věcí, které se tady třeba na té první straně, jsou právě logotypy, které nějak souvisí s tiskovinami, které jsme dělali. A ten princip se ukázal nakonec docela jednoduchý a docela mě mile překvapilo, že to pro takové základní a primitivní aplikace se dá udělat v InDesignu velice rychle a velice snadno. Já vám to zkusím předvíst tady, v tomhle tom okýnku, který je teďka prázdný, tak tam zkusím nahrát něco, čím budu demonstrovat, jak ta věc funguje. V zásadě se jedná o úplně normální, obyčejný InDesignový dokument, který má 3 stránky v tomto případě. A abych nemusel řešit ta políčka, tak jsem si udělal ve vzorových stránkách, jsem si udělal ty rámečky, abych je nemusel kopírovat. Někde tady vidíte, že ve vzoru stránek mám vlastně ten nadpis a tu mřížku. A ještě je tam nějaká síť linek, aby se mi s tím lépe pracovalo. Vrátím-li se na stránku 1, jo, ještě pozor, ten trilobit, to je otisk prstu, a ten jako značí, když na to kliknete, tak se něco bude dít v té aplikaci. Vy můžete ty věci zkoušet pomocí nástroje Folio Builder. Tady je možnost prohlídnout si tu aplikaci, kterou jsem vytvořil, nebo ten dokument, který jsem vytvořil v nějakém Adobe prohlížeči. To znamená, tady vám vyskočí, když se mi podaří, náhled na počítači. Já jsem tohle ještě neskoušel v InDesignu CC, jo. Možná nás budou čekat různá překvapení. Oni jsou tam docela veliký dokumenty, veliký soubory zdrojový. Tak, to, čeho já jsem chtěl dosáhnout, se mi otevře v aplikaci, který se jmenuje Adobe Content Viewer, což vlastně simuluje nějaký tablet nebo něco takového. Má to stejné proporce, stejný poměr stran, ale tady je ta funkčnost. To znamená, že když já budu klikat na tu ikonku, tak mi to vlastně předvede, jak funguje pak ta aplikace. Pak si to, když tak můžete vyzkoušet na tom iPadu. Já nemám to kompletní, není to hotový, to je prostě takový test. To znamená, tady můžete vlastně měnit to logo a ukázku toho konkrétního časopisu. Když tím pak odjedu na další stránku, tak u některých logotypů prostě můžete měnit varianty toho logotypu, což je třeba příklad tady Fyziologického ústavu, který těch variant má a děj, takže můžete si procházet všechny a do určité míry to prostě nasimiluje fungování pak v té reálné aplikaci. Jak se to dělá v tom InDesignu? Tady vidíte možná neobvyklý rámeček. Tady je na to nástroj, který se jmenuje, teď si vzpomenout, jo, ve složce interaktivní, jmenuje se to stavy objektu. A vy můžete jednotlivým těm objektům, který tam vložíte, to je jedna věc, přiřazovat určité stavy. To znamená, já tady pod tím logotypem mám vlastně 2 stavy. Prázdno a fotografie. A já
tento otisk prstu vlastně slouží jako tlačítko. A teď musím najít další paletu, která se bude jmenovat tlačítka a formuláře, která mi říká, že objekt, který se jmenuje BL, tím tlačítkem, který jsem si nazval BL tlačítko, přejdu do dalšího stavu. To znamená, že tímto tlačítkem já vlastně vyvolávám konstantní následující slide v tom, dalo by se říci, slideshow, který jsem si tady vyrobil. Vypadá to hrozně komplikovaně, ale když to zkusím to teďka předvíst na něčem poměrně jednoduchým a zjistíme, že to zas tak, nebo myslím, že vy zjistíte, že to zas tak komplikovaný není. To znamená, já si tady vytvořím nějaký obdélník, kterému dám nějakou barvu, udělám to opravdu hrozně triviální, skopíruju ho, dám ho přes sebe a mám tam přesně fialový obdélník. To znamená, jsou tam teďka dva přes sebe. Tyhle dva objekty já můžu přenést, musím vytvořit tady nový objekt. A jak vidíte, vytvoří se mi vícestavový objekt. Je to něco jako skupina, normální Ctrl G, jestli můžu poprosit, skupina dvou objektů, akorát, že já mezi jejich stavy můžu přepínat. A jediné, co vlastně potřebuju, je nějaký spouštěč těchto stavů. Samozřejmě, že těch funkcí tady v tom InDesignu je mnohem víc, jsou složitější, dají se daleko lépe nastavovat, ale proto moje portfolio, vlastně tahle věc byla užitečná. Proto je to takový appendix dneska k tomu InDesignu, k zaměřenému téměř výlučně na sazbu novin a časopisů, protože jsem přesvědčen, že nás elektronické publikace všechny asi čekají. I ti, kdo máme moc rádi knížky, je možný, že budeme chtě nechtě dělat nakonec tyhle časopisy, tyhle elektronické publikace. Díky. Tak jsem se tím začal trošku zabývat a zjistil jsem, že se toho nemusíme bát, že to není tak složitý. Já tomu tlačítku dám červenou barvu, vytvořím z něj, teďka jak se to jmenovalo, abych neudělal chybu, je to tlačítko. A tlačítko budu pojmenovávat, nemusím, můžeme nechat tlačítko 3. A jeho funkce je, právě přidáme novou akci. Vidíte, že těch akcí je mnohem víc. Můžete spustit video, můžete spustit nějakou animaci, můžete zobrazit URL, to znamená, to tlačítko vás může odvést třeba na nějaký webový stránku. V PDF-ku pak to funguje podobně, že můžete třeba odeslat formulář. Některé ty nástroje jsou společné i pro interaktivní PDF-ko. Nicméně já tady dám jednoduše přejít na další stav. Já doufám, že se teďka všechno povedlo. Dokument uložím. Jedna nepříjemná vlastnost tohodle folia je, že ono vám nehlásí na té paletě folio, že ty věci nejsou aktuální. Pro mě naprosto nepochopitelný. Tady má teď svítit oranžový nebo žlutý vykřičník, že je třeba aktualizovat. To znamená, já musím nejdřív jít do jednotlivých těch složek nebo jednotlivých těch kapitol toho mého dokumentu. Já mám jenom jednu a musím jít tady někde, pardon, já mám dokonce jenom rozvržení na šířku, nedělal jsem rozvržení a já ji musím manuálně aktualizovat. Tímto, ho, ho, ho. Tak to nám asi Adobe InDesign CC nepomůže. Takže bohužel tohle neuvidíme živě na iPadu, tady ty trouhelníčky, ale snad si to můžeme předvíst tady v tom Adobe náhledu. Nevím, kde je chyba. Dneska jsem to testoval v InDesignu CS6 a fungovalo to naprosto spolehlivě. Ta paleta vypadá jako z jiného světa trošku. Najednou tady nefunguje třeba kontextová nápověda. Pravý tlačítko nedělá nic. Tohle zřejmě dělá někdo, kdo s programováním InDesignu nemá nic společného. Je to tam násilně naroubovaný. Je to hrozně vidět při práci těch interaktivních publikací, jak to má úplně jiný způsob uvažování a způsob práce než ten tiskový InDesign. Dělal to prostě zřejmě někdo jiný a jinak. I ty ikony jsou trošku jiný. Tady normálně by mělo tady to vyskakování té věci není, musíte tam dá mít kurzor a počkat, až tam vyskočí náhled na počítači. Tady by člověk spíš čekal ikonku na počítači, než nějaký takovýhle podivný způsob čekání. Nicméně snad se nám podaří naskočit tady ten content viewer, kde pak, já nemůžu, protože to nemůžu aktualizovat, tak já to nemůžu ukázat. Ta aktualizace bohužel nefunguje. To znamená, já vám to bohužel nemůžu předvíst. Tady prostě je chyba a já nevím, kde. Bohužel to neříká, co to je za chyba. Nelze najít aplikat pro toto rozvržení. Toto rozvržení samozřejmě InDesign má, protože s ním pracujeme, takže nevím, kde nastala chyba. Takže se omlouvám. Nicméně
abych to shrnul, takže ty základní funkce pro ty interaktivní nástroje najdete ve Folio Overlays, což jsou nástroje, které vám umožňují nejrůznější prolínání věcí. Vy můžete nastavit třeba automatickou animaci z jednoho slajdu do druhého slajdu. A to znamená, jakési slideshow tam spustit, jakési prezentace, to je jedna funkce. Můžete tady mít ty interaktivní panely nebo tlačítka. Tady vidíte, že těch věcí je daleko víc, máte tady různé přechody stránek a tak podobně. Já jsem používal právě ty stavy objektů, které jsem zapínal pomocí toho otisku prstu, to znamená, zase podíváme se na českou literaturu, tak to logo toho časopisu je tady ve více barvách, které můžete přepínat na tom iPadu, a jednoduchým způsobem jsem si pak vytvořil to folio. Jediná důležitá věc je, že vy musíte pak následovat jednotlivé kroky, musíte tam nahrát obálku nebo jakoby ikonu toho produktu. Ono vás to ale docela vede naštěstí. To znamená, že když něco nepůjde, tak ono vám to řekne, proč to nejde, a musíte tam něco doplnit. S výjimkou tady té aktualizace, která mě z nějakého záhadného důvodu nefunguje. A ve chvíli, kdy to máte hotový, tak pak jdete do Folio Producer, což je webová stránka na webu acrobat.com, kde po přihlášení můžete tu aplikaci jakoby pustit do nějakého provizorního Adobe prostředí a můžete ji testovat na počítači nebo na iPhoneu, iPadu, Androidu, tam, kde máte ten stejný účet aktivovaný a máte nahranou aplikaci Adobe Content Viewer. To znamená, já pochopitelně si neplatím za to, aby to byla funkční aplikace, ale to tam prohlížím to na tom iPadu právě v té Adobe Content Viewer aplikaci. To znamená, když se přihlásíte pomocí svého Adobe ID, tak byste se měli dostat do uživatelského rozhraní, kde právě můžete to folio exportovat a by se vám objevilo tady. Posledních pár kliknutí. Jo, tady máme Folio Producer. Jinak našel jsem na to velmi dobrý tutoriál pro iPady. Je to aplikace zdarma, která popisuje přesně, jak dělat folio. Jmenuje se to, myslím, že DSP, DPS, Digital Publishing Suite Help, nebo něco takového. Je to pro iPad zdarma, je to fakt dobře udělaný krok za krokem, jak se dělají všechny ty animace a tak dál. No a tady už jsme v tom portfoliu, v té administrativní stránce, to znamená, já označím si ten dokument, se kterým jsem spokojený, a kliknu na update a on se vlastně nahraje online do toho zařízení, který chci vidět. Tak. To je všechno. Tak máte k tomu nějaké dotazy? Já tady samozřejmě zůstávám ještě nějakou dobu, takže někdo chce-li něco konkrétního vidět, tak to rád zobrazím. A taky se pokusím tady mezi tím zprovoznit ten skript.